Vítejte v Tekuté krajině, podcast pro duchovní objevování, individualitu a inspiraci. U mikrofonu je Petr Souhub. Tohle bude kratší podcastová epizoda Solová, ve které bych chtěl informovat o tom, jak vypadá současné dění v Tekuté krajině, co vlastně provádím a jak se mám, co dělám. Vlastně většina z vás asi tuší, že jsem teď byl, nebo teď byl, že jsem se začátkem května vrátil z měsíčního pobytu ve Větnamu, kde jsme byli s kamarádama, z, kteří jsou jako obchodníci. Projížděli jsme severní Větnam, kde vlastně rostou nejstarší čelníky na světě a naším cílem bylo, nebo jejich cílem bylo najít biznisové kontakty, najít vlastně speciální, dobrý, zajímavý čaj od uh, zajímavých autorů a uh, mým cílem bylo jednak si užít to prostředí, podívat se na to, jak čaj vypadá, jako právě Vietnam uh, a trošku si zacestovat, ale zároveň jsem tam natáčel filmový dokument uh, cestovní právě o této cestě a taky uh, z, vlastně z toho, z toho materiálu později vznikne nějaká podcastová verze časem. Uh, a právě uh, s návratem uh, z Větnamu, tady v Česku, uh, vlastně uh, nastává nějaká postprodukce tohoto dokumentu, která je uh, teď tím hlavním důvodem, proč se v takové krajině jakoby nic neděje. <laughs> Věc se má tak, že od návratu z Větnamu jsme mi podařilo nahrát uh, a vydat jediný rozhovor uh, Astrologie versus Skepse s Pavlem Turnovským a vlastně během třeba června nevyšlo nic, během července už snad něco vyjde a právě bych to tak chtěl jako odůvodnit, že v současnosti pracuju na dokumentu z Větnamu. Dokument, cestovní dokument z Větnamu se jmenuje Nejsme tady nadovolený, V současnosti má stopáž až 41 minut, což je něco, s čím jsme původně úplně nepočítali, že bude takhle dlouhé. Hodně se to vyvinulo. Původně to mělo být kratší video, nicméně těch materiálů bylo natočený obrovské množství. Mám jako třeba 100 GB materiálů, se kterých pracuju, což není z filmařského hlediska moc, ale vzhledem k tomu, že jsem to nenatáčel v žádných neuvěřitelných formátech, tak je to docela dost materiálů. Vlastně by se z toho asi dal zpracovat i dvojhodinový dokument, kdybych na to měl kapacitu a kdyby to bylo nosný dostatečně. Ale Uh, vlastně těch 40 na minut zatím vypadá jako takový rozumný množství, uh, který zpracovat a vydat. Uh, a logicky takováhle práce člověku sebere všechen volný čas, který má. Uh, normálně chodím jako do práce, normálně fungu, jako běžně fungu, akorát uh, ta postprodukce toho filmu musí být hotová co nejdřív. Uh, protože už to chceme promítat na čajovém sympóziu, na čajové škole, promítat to v srpnu chceme v čajovém studiu Mítý uh, který vlastně, uh, kde vlastně bude promítat uh, soukromý promítání s tímhle tím filmem. A potom budou následovat další plány, o kterých budu ještě dál mluvit. Uh, v týhle tom dokumentu Zatím mám mnoho desítek hodin práce. Uh, za poslední tři týdny jsou to určitě des vyšší desítky hodin práce. Uh, nepočítal jsem to přesně, ale tak nějak to tuším. Uh, je to takhle, uh, takhle silně jsem do toho položený, protože mě to velmi intenzivně vtáhlo a je to pro mě hodně důležitý. Uh, já ten dokument absolutně miluju, <laughs> vlastně uh, miluju ten proces. A. Je to velký návrat do Větnamu, vlastně mám dojem, že trávím další měsíc o Větnamu navíc, protože vlastně uh, ne, piju do toho větnamský čaje a je to velmi intenzivní vlastně. Ten proces. To, co je tam potřeba udělat, začínalo to nějakým základním vyladěním, pochopením koncepce, vlastně co tam jako ukázat, neukázat, jak to bude na sebe navazovat jednotlivé části, co tam bude za scény, jak to bude fungovat z toho, co bylo k dispozici. Jakmile byla tam ta koncepce vytvořená, tak bylo potřeba to zpracovat filmově, střihově, tak jak to jako bude jako vypadat potom pochopitelně nastupují tak jako v klasickém filmovém procesu v míchačky takzvaný, to znamená, že se dělá zvuk, dělají se grafiky, titulky, jakože překladové titulky, titulky jmén lidí, potom se dělá grading, jakože barvení, který tam teda není nějak neuvěřitelně jako slavný, je to přece jenom dokument, a měl být trošku autentický, ale jako nějaký vyvážený bílý, nějaký trošičku stažení přílišního světla a podobně, jako trošičku jsem se tam snažil to doladit a i ten jako drobný procesy Probíhají dále. A už vlastně v současné chvíli je hotových třeba nějakých 95%, bych řekl, finální verze dokumentu. Samozřejmě se to může ještě trošičku měnit, protože než bude probíhat promítání, tak ještě pár nebo třeba tak dva týdny utečou. Takže během té doby se to může jako dít, než vlastně začne člová škola a začne školu se to bude pouštět. A samozřejmě čekáme na reakce z Čevý Škola a Čevého sympózia, protože potom se to možná ještě bude podle reakcí publika trošičku v nějakých ohledech jako upravovat, aby vlastně vznikla verze, která je co nejlepší a nejzajímavější. A uf, je to jako spousta práce před náma a to vlastně, vlastně je to vlastně to krásný. Dokument má následující synopsy, následující popisek. S dvěma českými čelovými obchodníky jsem během čtyř týdnů v roce 2023 procestoval severní Větnam, kde rostou jedny z nejstarších čajových stromů světa. Díky, komen, díky kontaktům Jakuba Saifa jsme viděli zpracování čaje v továrně i v ruce. Sklizení divokých zahrad i plantáží setkali se s významnými podnikateli i nadšenci, kteří dělají čaj doma v garáži. Mluvili Mluvili jsme s terénními výzkumníky, kteří zkoumají prosperitu čajových stromů a jejich biodiverzitu. Dokument vykresluje jak dramatičnost cesty, tak poklidné chvíle s čajem. Ukazuje obchodní aspekt věci i informuje o tématech, která jsou s větnamským čajem už se zpětá. Klade si za cíl přiblížit divákovi v nepřeberném bohatství, které se skrývá za slovem čaj i za výrazem Větnam. Během cesty jsme neměli chvíli postoje, prostoje, ani soukromí, neviděli jsme jedinou památku. Čas byl pouze na čaj. Tohle nebyla dovolená. Um, a vlastně ten formát toho dokumentu uh, je udělaný uh, velmi uh, situačně. Um, většina dokumentu tak nějak uh, spočívá v tom, co bylo natočený na místě. Potom jediná věc, která byla nahraná mimo Větnam a která bude součástí dokumentu, je vlastně uh, komentář, nějaký zpětný pohled na to. Je to vlastně rozhovor. Uh, já tam teda nejsem slyšet. Není to podcast, je to uh, vlastně uh, Jakub Saif a Krištof Konrád sedí vedle sebe u čelého stolu a mluví o tom, jak, uh, jak byl Větnam vlastně vyprávějí. Uh, takže většinou. Uh, tam se nějaký formát mluvících hlav, který tam jako v tom figuruje a funguje a potom teda jako velkou část jsou právě nějaký promluvy na místě, že vlastně na někoho míří kamera, on je na nějakém místě, řekne sem tady a tady, děje se tady to a to a potom jsou tam nějaký promluvy eventuálně jiných lidí, máme tam poměrně zajímavý lidi, třeba vlastně ty výzkumníky, kteří na místě zkoumají, jak fungují čelí stromy, jak vypadají, jaký jsou jejich druhy, jaká je vlastně jejich biodiverzita, jak je jejich zdraví. Jsou tam dva, jeden je Američan, pak je tam tady spolupracuje s Větnamkou, která ten výzkum vymyslela. jsou úžasní lidi. S tím je tam asi čtyřminutová kapitola v celých 40 minutách což je jako docela dlouhá kapitola na uh, takovouhle krátkou stopáž relativně, nebo tak středometrážní film. Um, a potom uh, tam je vlastně uh, třeba vyprávění i obrazem, že vlastně jsou obrázky, zvuky uh, bez komentáře, uh, což se jako děje třeba při postupech práce nebo uh, během vlastně různých jako atmosférických situací. A potom tam různé expresivní části, takový drobný expresivní části, které jsou takový jako spestření, takový jako vtipný místy. Ten střih je udělaný vlastně, je tam opozice takovýho takový brutality a vlastně autentický jako takový, takový jak to říct, když větnamec krájí slepici, tak vezme mačetu a na, na, na sekájí na kousky, potom ji hodí do hrnce a uvaří. Vlastně takhle surový, jo, surovost, to je to správné slovo, to jako by místy umí být, ten dokument. Já jsem třeba snažil nemít tam žádný prolínačky. A jediná prolínačka, která tam je použitá, je, když se prolne do, vlastně, titulek, Nejsme tady nadovolení na začátku, a to je vlastně takový for, jako být takový jako official, být takový jako clean, ale zároveň uh, je to pak uh, zpátky pojatý do, uh, do té surovosti. Um, a zároveň je tam nějaká jakoby, taková jemná preciznost v momentech, který uh, to vyžadují, a to vlastně reflektuje třeba takovou to, i drobnou práci na uh, nebo poměrně jako velkou práci ruční na nějakých. Uh, na nějakých vlastně čajích, který zpracovávají ručně na pánovi. Takže v tom je tam se toho děje, v tom dokumentu se toho děje hodně, je, je zatím spousta práce, bude to myslím velmi krásný, velmi se na to těším. Mimochodem venku už je jeden trailer, bude následovat druhý trailer. Ten trailer můžete najít na Facebooku Tekutákny na podcast nebo na Facebooku Meetí, ale časem jako bude co nejdřív i na YouTube, chtěl bych hrát i na YouTube Tekutý krajiny, protože proč ne vlastně, akorát s tím, že na YouTube Tekutý krajiny nebude dostupnej ten film jako takovej. Um, ten bude pod časem. Nejspíš úderem listopadu bude dostupný uh, na YouTube Meetí. A tím se právě dostáváme tím, co se časem s tím, s tím dokumentem stane. Uh, můžu oznámit úplně super novinku. Uh, přihlásil jsem dokument na Mezinárodní festival Jehlava, který se odehrává 24. až 29. pokud se nepletu října. V hlavě, pochopitelně. A je to vlastně dokumentární festival uh, mezinárodní, <laughs> už tak jako zaznělo, uh, který je hodně jako renomovaný. Já sám jsem tam byl se školou, uh, se podívat na filmy. A uh, vlastně já jsem z toho nadšený, že se mi to podařilo se uh, tam přihlásit, protože to znělo tak jako vtipně. Já jsem celou dobu měl tak jako na pozadí v Hlavě, jsem si říkal, to bylo fajn vidět ten dokument v Hlavě. No, tak já ho tam jako asi přilásím, časem se podívá, jak se to dělá. Teď jsem si říkal, dobrý, no, tak vlastně ten střih už mám tak nějak jako ve finální fázi, teď je tak spíš tak jako chvíli, kdy to na chvilku odložit, zapomenout na to, jak to vypadá a potom se na to za pár dní, kdy budu dělat něco jiného, výjimečně, protože většinou jsem na tom strávil x hodin každý den od do večera, v každý pracovní pauze, v každým momentu, kdy jsem je mohl číst knížku nebo něco jsem prostě šel a střihal, protože jsem byl, byl úplně pohlcený. Jsem si říkal, teď to dám výjimečně stradou na pár dní, abych na to zapomenul. A mezi tím můžu dělat něco jiného. Tak jsem si říkal, co budu dělat? No, podívám se na tu distribuci nebo na nějaký ty jako využitelnost. Otevřu stránky její hlavy a tam je napsáno, že u je 30. června tak si říkám, hm, dobrý, to je po <laughs> tak to abych to poslal. <laughs> tak vlastně uh, vzal jsem hrubý střih, který mám, poslal jsem jim ho s nějakýma těma náležitostmi, které tam jsou jako synopse, uh, biografie, filmografie režisera a uh, explikace režisera a podobné ptákoviny. Um, a vlastně uh, tím jsem to nakrmil a odesláno, zaplaceno, administrativní poplatek a film je přihlášen. 20. září se dozvím, jestli jsem byl vybrán do projekce na, film, na filmovém festivalu. Já doufám, že ano, věřím tomu, že ano. Já si myslím, že ten, festival, že ten film je zajímavý jako takovej. Um... On je velmi zajímavý i formátově, protože uh, podívejme se na to, je to vlastně dokumenty je cestovní uh, do velmi autentického prostředí, který je pro, pro pana uh, relativně netypický, protože je to prostě Větnam, který je radikálně odlišný od toho, co my známe tady v Evropě, ale zároveň je to film, který vypovídá o velmi specifickém typu koníčku a tím koníčkem je čaj. A nejenom o čajových nadšencích, ale i o postupu, Čaje. A taky zároveň je tam ten motiv um, téma biznisu, uh, což je vlastně mezinárodního biznisu, mezinárodní biznisový komunikace uh, a jak jako badatelství, je tam, je tam vlastně uh, motivy přírody, ekologie, ochrany stromů a tak dále. Uh, a to všecko je strašně zajímavé. A ještě třeba nějaká ta historie, ale do historie větnamského čaje, jak to bylo dřív, jak to je do dneska co je tradiční, co je strojový, co je továrenský, co je v ruce. Takže těch témat, které jsou na tom jako k dispozici a které jsou na tom jako zajímavé, je tam spousta. Jsou vlastně dohromady pojatý, řekl bych, jako způsobem, který je vábný. Takže já věřím tomu, že ten dokument by tam mohl být přijat a že by mohl vlastně třeba i na ně nějakých jiných místech ještě být zajímavý pro eventuálně nějaké nějaký využití festivalu, promítání a tak dále. Uh, a myslím si, a teda doufám, <laughs> že tam časem něco vyhrajeme a že to bude fajn. Um, a, huh, a, to je vlastně to, co jsem tak jako chtěl vychrlit. Z uh, časem to tak jako račený. a co se tak jako děje. Takže jako prosím, nezlobte se, že teď jako nevycházejí podcastové epizody, protože dělám zhruba tohleto teď celou dobu furt. A časem pochopitelně budou přicházet uh, i klasický rozhovory z té krajiny, ke kterým se samozřejmě vrátím. Já teď mám milion, milion plánů zase jako lidí. Vždycky je spousta, spousta obrovský bohatství témat, který nahrávat, spousta úžasných lidí, se kterýma Uh, jako mluvit, s kterým dělat rozhovory. A když jsem ten vlastně, podcast začal, tak jsem si říkal, ty, kolik lidí já reálně znám, kolik lidí mi reálně řekne, že se mnou chce točit, mám já reálně možnost, že budu vždycky s někým nahrávat. A vlastně ukazuje se, že ano, jednak je vždycky jako obrovský jako výběr bohatství, jako osobností, které jsou zajímavé a nosné a mě o čem mluvit, ale zároveň uh, lidi rádi uh, povídají. Až na zácný výjimky, lidi většinou velmi rádi se zúčastňují a nejenom proto, že by někde byl vidět, ale třeba i se samého nadšení pro to své téma. A třeba i proto, že je to někoho zajímá. Třeba ten můj podcast pochopitelně není moc velký, jako není to moc jako kteří by se na to koukali. Ale je to hrozně hezký v tom ohledu, že i ti lidé, jak ti respondenti, tak ti posluchači stále mají a vy máte jako nějakou vášeň pro toto téma, tak to vlastně sdílíme. A uh, to je vlastně jako moc hezký a to, co je na tom nosný, a uh, funguje to. Funguje to i dál. takže témat bude spousta, který dá nahrávat, ale mám nahráný dva rozhovory, které mám za sebe, to možná tušíte. Jeden z nich je rozhovor s Petrem Tomkem, to je předseda spolku ateistů českých a tak je to člen spolku Sisyfos skeptiků. a vlastně s tím budem, mluvíme, máme nahraný rozhovor hodinový o, nebo zhruba tak hodinový asi 50 minut, myslím, o ateismu. To je velmi zajímavý rozhovor, kde vlastně stojí jako velký téma takové to nihilo, takové nic, o které, okolo kterého se tak jako motáme a zpětně vždycky jako tam dojde k tomu, že tedy Petr Tomek konstatuje, no tedy nic tady není. a vlastně v tom je to zajímavý rozhovor. Já pochopitelně jsem člověk, který má dojem, že tady je něco více než nic, dejme tomu nad námi, ale vlastně jako hovory s lidmi, kteří jsou skeptičtí a kteří jsou ateističtí, jsou velmi zajímavý. A mimochodem, tyhle lidi jsou strašně fajn, jako jsou to prima lidi, dá se s nimi fajn hovořit. Samozřejmě, člověku ta debata může připadat jako všelijaká občas, ale je to super, jako přijde to je jako super téma, je super povídání a to lidi jsou bez vám rád. Um, a, a, ten druhý rozhovor, který mám k dispozici, který bude vydán, doufám v srpnu, tedy Petra Tomka bych rád vydal v červenci. Já jsem říkal, že ho vydám v červnu, jenomže vzhledem tomu, že dneska je 29. já jsem to ještě, ještě ani nešách, tak uh, co asi nestínu. <laughs> Nicméně, Uh, stihnu to vydat v červenci, to doufám, nechci to slíbit, ale jo, jako rád bych to slíbil, že prostě jako fakt v už to bude, protože jako co viděl bych dělal, už a za chvilku dokončím ten film a podívám se na to, s Petrem Tokem to nebude dlouhé vyřizování, uh, bude to venku, co to možná nejdřív doufám. I když červenci má spoustu práce, volná, ale to je jedno, to prostě nějak se nějak podá. Nicméně, Filipa Rabocha, druhý rozhovor, který mám na hraní zásobě. To je rozhovor, který jsme natáčeli v lese. S Filip Filipa je můj kamarád, se kterým se známe z Čaje. Je to scout, je to hiker, je to člověk, který dělá outdoorové vybavení, batohy, konkrétně šije na zakázku, je to řemeslník. Taky je to vlastně magister filozofie, mimochodem. A a, a je to jako člověk, který hodně komedituje, hodně chodí ven. A my jsme právě šli na, tři, na dvě noci po brdských lesech, jsme tam přespávali v lese, dělali jsme si tam jídlo a tak dále, abychom prostě nahráli, nebo samozřejmě, aby, protože máme rádi přírodu, chtěli jsme si užít přírodu a čaj a čaj v přírodě. A taky jsme nahrávali ten rozhovor, který právě pojednává o tom, jaký je duch toho outdoorového života, jaký je duch toho být venku, jaký je to zážitek, jak to mění vědomí. Uh, jak je to super chodit ven. A je to takové letní téma, které by pochopitelně mělo přijít už dřív. Je to téma, které by bylo, kdybych byl jako marketingový uh, mistr, a kdyby ten ten podcast byl, kdyby, kdybych ten ten uh, podcast bral nějak komerčně, tak by to bylo něco, co bych jako asi říkal. A to to musí být, to jako musí být na začátku léta, protože to je tak jako ideální timing. Nicméně, protože uh, to tak jako trošku vyšliho metoda, jak to vyjde, tak... Uh, tak to vyjde asi až v srpnu, protože prostě takhle to jako přijde pod kudlu jako na čas. A se srpnem dál budu nahrávat další rozhovory už dál. So, vypadá to zhruba v tuto chvíli na rozhovor s Petrem Kalačem, který dělá během října č, něco, co se jmenuje Šťastná hodinka, což je vlastně setkání hermetiků. Chceme dělat, chceme dělat právě rozhovor o Šťastné hodince. Následovně uh, vlastně uh, se domluváme pořád s Terezou Kerle, která je tanečnicí uh, vlastně s ohněm. To bude taky velmi zajímavý. Uh, a potom máme jako spoustu různých men, uh, které bych asi tak nějak jako nedat provařoval, protože často jsem o tom s těma lidma už ani jako nemluvil. Um, takže takhle to v tuhle tu chvíli asi tak v tekuté krémě vypadá. Kolik máme nahráno? Tak, v tuhle chvíli máme nahráno něco kolem 20 minut, já bych to tak jako pomalečku už uzavřel a děkuji vám moc, že uh, máte Tekutou krajinu rádi. Uh, Tekutá krajina je vlastně podcast, který vzniká v mimolym čase. Je to vlastně uh, něco, co dělám hodně, protože mám rád uh, ty lidi, rád sdílím tyhle témata s nějakou širší veřejností. Uh, kdybyste měl někdy chuť, můžete sledovat uh, od otevřenou, čaj, otevřená skupina pro všechny, kteří mají rádi čaj na Facebooku, kam já občas sypu, uh, nebo takutou krajinu podcast, kam já vás na Facebooku, kam já právě jako třeba dávám čaj a ticho, jako akce meditativní, uh, který jsme teď jako dělali každý měsíc, vejma Vietnam. Během leta, léta budeme mít s akcí čaj a ticho, uh, což je takové právě jako rituál a meditace. Během léta budeme mít pauzu, ale po létě chceme opět pokračovat. Říkám my, protože to organizuju, uh, jeden typ akce organizuju se vlahouškem a to je kombinace zazenové meditace s rituálem čaj a ticho a potom uh, druhý typ uh, organizuju většinou s alžbětou krejčovou, což je o tom, že jeden z nás vybere čaj nebo uh, právě jako se střídáme v tom, kdo ten čaj dělá, uh, jako kdo provádí ten čaj a ticho. Občas ho děláme a občas dělá alžběta a vlastně zhruba tak jako v těch, z těch autorských dvojicích se mi to tak jako zatím jako točilo třeba posledně půl roku, každý uh, měsíc byly dvě akce takhle a bylo to hrozně prima, vlastně super uh, vzít uh, ten, ten rituál, který má jako hluboký rozměr, jednak čehový, jako takový prožitkový, ale zároveň duchovní, jako opravdu um, a sdílet ho s nějakou jako širší skupinou lidí, Um, je to vlastně něco, co vzniká uh, taky, právě jako relativně um, jako pro bono, tím, jakože, uh, jakože to není něco, co není to komerční, ale je fajn to začít jako, pořádat, protože vidím, jak to reálně s tím lidmi pracuje uh, a je to jako prima. Takže, kdyby se chtěli, tak mě se tak vlastně existuje třeba i možnost se zúčastnit něčeho takového v Praze. Uh, občas, když to jako vyjde. Mimochodem, se zní je tedy na zemi, na polštářích většinou, takže. Uh, jsem si teda vědom toho, že to je něco, co je vhodnější spíš pro mladší generaci, která jako je schopná to vydržet, uh, z jako sedět na zemi uh, hodinu, dvě. To jako je pravda. No a taky vlastně teď se mi tak jako pomalečku shrnulo a naplnil všechno, co jsem chtěl říct. Ještě jednou vám moc děkuji za poslech, uh, těším se na vás příště a mějte se krásně. Ahoj.